Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem Zero City Skylines. Jdeme pokračovat v našem městečku Little Hamlet. Já jsem tu trošku zase hrál, mě to prostě nedá, já asi mě to baví si tady prostě stavět jen tak. Však to znáte ze streamů a z předchozích sérií. Tak, já jsem tady vytvořil takovouhle věc. Já jsem říkal, že to nebudu dělat naživo ve videu, protože to fakt jako zabírá dost času, než já něco takového vytvořím. A to prosím pěkně nevytvářím jako ručně, jo? To už je předvytvořený, ale jenom taky to napojení. stačí. Takže jsme to tady docela jako hezky, je to tady zvlněný, ale aspoň to nemají tak jako monotónní. A jo, máme zrovna hezkou polární záři. A povede to takhle nahoru, tady bude zase nějaký kruháč. A tady bude taková ta jako velká čtvrť tam bude, ovšem, teď si tak říkám, ta velká čtvrť, my potřebujeme 5500 obyvatel a to tady úplně nedáme s tímhle, jo. Já to pustím, my jsme v mínusu lehce, doufám, že půjdeme, jdeme do plusu, dobrý. A ubývají nám lidi. Hlavně je noc, takže jdeme do plusu, paráda. Jako takhle, několik věcí. Neodolal jsem a vzal jsem si půjčku, když jsem minule říkal, že si ji brát nebudu. Vzal jsem si tu lonstu, postavil jsem tady uhelnou elektrárnu, protože prostě už jsme to nedávali a ten rozvoj by byl strašně pomalý a trvalo by to, než bychom se někam dostali, takže jsem to musel takhle jako urychlit. Zapomínám furt, že nemám ten mod na to automatický bourání z těch budov opuštěných, takže to musím dělat ručně. Dobrá. Parking, ok. Jo, tady jsem udělal takhle vchody, to je hlavní vchod do našeho národního parku zde. Udělal jsem tady parkoviště. Trošku vlnitý, ale ono to upřímně nešlo vůbec udělat líp tím nástrojem. Tady to, na to spravování toho, takže to bylo úplně nejlíp, jak to šlo. A je tady vstup do národního parku. A můžu si tady lidi projít, hezky procházet, tak s stezkou až vlastně sem, hele, kde máme takový altán s ohněm, je tady posezení, a přemýšlím, jestli tam dát nějakou lampu, ale nevím, asi ne, tady mimochodem máme takový stanový nějaký, takový kemp, v podstatě stanovej, a je teda blbý, že to člověk musí dávat jako k cestě. Že musí být u cesty. Tady máme druhý a tady by měli být nějací lidi dokonce. Ne, tady ne. Tady je takový občerstvení, zase altán, nějaký lavičky, záchody a tak dále, cedule. Jo, a kde to máme? Ne, tady, tady. Tady. Tady máme lidi. Aha, dva a jeden člověk a pejsek, tady je větší stán. Tady mají dříví na ten oheň. Tady mají nějaký menší stan a tady mají nějaké lavičky a tak dále. A je to tady takový hezký jako od toho města. Mají výhled na tu řeku, na kopec. Vidíte teda tady tu větrnou tu elektrárnu. Já přemýšlím, že bych ji odstranil. Přesunul. Tak přestaneme přemýšlet a přesuneme ji. A teď už je to teda jako, teď je vidět tamhle, ale to není tak hrozný, já si myslím, že mi se to docela líbí takhle, ta scenérie tam, je to pěkné. No, a tady je druhý vchod, mimochodem takový jako vedlejší, tady ty krámy vedle toho, nevím, to možná zbouráme, uvidíme, tady je cesta takhle nahoru, a jsou tady takový domky, je to taková prašná cesta, domky, to tady pak zase navazuje sem, takže zvětšilo se to, je to velký, peníze nám přibývají, lidi nám ale ubývají, takže máme hodně poptávky po bydlení, musíme přidávat někam lidičky. A kam to uděláme? Ale tady vlastně už máme to, co jsem chtěl, aby se tady postavil, takže takhle. Hele, co kdybych tady udělal, nechal místo, já to zapomenu, ale do příště, na podchod nebo nadchod přes tu dálnici, aby ty lidi mohli jít. To je docela dobrý, to se mi líbí. Já mám rád takovýhle blbůstky, když tam jsou.
Tady moc nikdo bydlet nemůže, protože tam je ten hnus z toho čerpadla, nebo té kanalizace, ok. Tak to je ještě větší hnus, ok. My budeme muset vymyslet někde, kam postavit další ty. Tady je to strašně zabitý, ten prostor, ale já to tady nechci zastavit jako celý úplně, protože tohle je myšlený jako takový předměstí, jo? Takový poklidný. Už teďka je to takový až moc zastavený na můj vkus, ale ta mapa nám bohužel nedává příliš mnoho prostoru k nějakému většímu zastavování. A ono teoreticky by to šlo tady protáhnout kolem té dálnice, ale tady je hnus, že jo? Kde to je? Ale ono by to nevadilo zase na druhou stranu, asi úplně. Co, až bychom tady protáhli silnici a tady by mohli bydlet, ale to je u dálnice. A nebo, víte co? Tady takhle. Tahle ta část by mohla být zase takovýto předměstí lehce a tady by mohlo být až, já to chci udělat tady prostě na tom nejvyšším, aby to bylo vidět odevšad a aby to hýzdilo celou tu sérii. Ne. Dobrá. Kolik máme? 18 000, no to není mnoho. Já potřebuji postavit kruháč. Zatím ten malej teda asi. Ten stojí 2,5. To je dobré. Jo, jenže ten tam nepostavím, protože to je příliš slippery slope. Hele. To je dobré. Já jsem tady udělal co? Je tady kapátko? Není tady kapátko, že jo? Tady jakou jsem udělal silnici. Dálnici jsem tady myslím, že udělal. Tohle jsem tady udělal, že jo? Jasně, myslím si, že jo. Takže... Boom. Jasný, boom, boom, tím se odstraní ty přechody blbý, tohle smažeme, noise, a přidáme. To není ona. Taky není ona. To je ona? To není ona, je to ona? No tohle je ono? To je ono. Jsem taky Jouda. Jsem taky Jouda. A hele, to, no tak to je mi ale překvapení, takhle hezky to navazovat, a tohle nepůjde. No jasný, že to nepůjde. Ale, OK, počkejte, to uděláme jinak. To je krásný, úplně dokonalý. Noise. Tak. A teďka z toho malinkého kruháče, na kterém bude záviset veškerá ta doprava tady toho obrovského centra, povede jedna silnice sem a jedna sem. Já si to tady jenom tak jako předběžně vytvořím. Tak. No to je blbé. Jakmile je to takhle, nejlepší, když je to pod 90 stupněma, protože pak ty auta jezdějí hodně. Jo, oh, wait, what, co? Tak to je vtipný. Já to můžu postavit takhle, ale to je příliš krátký. Oh. Jak příliš krátký? Co? Slope too steep. Počkejte, já udělám prvé jednu věc. Já udělám prvé... Tohle uděláme. Asi. Tuhle silnici? Asi ano. 4000? To je moc. 2000? Já musím koukat na ty peníze, já nejsem zvyklý koukat moc na peníze tady v téhle hře.
Tak, to by bylo ideální, zřejmě. A teď si pojďme pustit tohle, protože já mám zkušenosti, že na ten malý kruháč člověk napojí jenom určitý množství silnic a... Mimochodem, proč mám tuhle tu, když mám rovnou silnici? Ha. Jo, teď mě už to nutí ten... Ha, OK. Jo, počkejte, dálnice, já jsem tam měl tohle, proto. Zajímavé. Dálnice se napojuje líp než... Wait, tam to někde bylo. Ha. Zkusíme tady. A tady to jde. A tady to jde, no tak to mi to vyndej. Tak nic. Dobrá. Tak, to je náš malý projekt zde. Nula lidí. Moc lidí se k nám nepřidává, což je problém, ale my ten problém brzy vyřešíme tady touhle novou... Od kolika je tohle? To se mi líbí. 3400, to se mi nelíbí. Tady tou novou zónou, která... Budou řadový takový domky, hele. To budou takový řadový domky podél dálnice, velice levné bydlení a... No, tady... OK, my to nenavážeme, to bude podél, to je zajímavé. Kolik máme peněz? 6000? Takhle to navážeme. Zajímavé. Ah, OK. Dobrá. Tak. A můžeme to... To bude zase doktorova prasárna tady. Tady to nebudeme dělat, protože tady... Nám tam krásně budou růst domky. Hezké, hezké. My můžeme totiž tuhlenstu, mimochodem tuhle dálnici pak upgradeovat na tuhlenstu, kde jsou ty zvukové bariéry, takže to nebude tak drsný pro ty lidi, co se hladiny hluku týče. A my náš projekt musíme zaštítit samozřejmě dost tady vodou. Tak. A taky samozřejmě elektřinou. Máme už jenom 1000 peněz, což je velice málo. Se netrefí. A to musím dělat takhle. Sem a pak sem a... Tady je místo ještě, tam můžeme něco udělat. Tak to zatím dáme sem. Tak. Máme 500 peněz. A spousta lidí tady chce bydlet, tak jim to pojďme umožnit. Tady budou hezčí baráky, ovšem budou u silnice. Líš, takže budou levnější zase. Tak, pojďme to zrychlit, výborně, už se to napojilo. Nice, nice, nice. Tady budou 3x3 baráčky, to krásně vyjde. Už nám to klesá, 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 podél tohohle uděláme nějaký obchůdky, no moc obchůdku tady neuděláme, to je docela sráz. Tak. No hele, všichni se hnedka nastěhovali. Hned jak jsme jim to tady postavili, tak se nastěhovali. Já rovnou začnu... Kde to je? Tady to je. Vystavovat stromečky, ať se jim to odhluční lehce. Musíme po jednom ten nástroj na to hromadnou, na tu hromadnou výstavbu. Tohle už nedává takovýhle malý prostor. Tak.
To je docela pěkné. To je docela pěkné a my můžeme stavět další baráčky mezi... Tak, všechno to zastavíme. Zrychlíme. Zase polární záře. Každou noc je tady polární záře. Nepostavil jsem atomovou, ne, dobrý. Tak. Jak je na tom ten hluk? Pohodě, tady skoro nic nejezdí, tak to je dobrý. A tady bychom to mohli takhle jako ještě udělat takovou žuuu, tohle by bylo teda pěkně hnusná křižovatka. To už je teďka hnusná křižovatka mimochodem, ale co se dá dělat. Tak, kolik nám, lidi nám stoupají, peníze nám úplně nestoupají, peníze nám klesly, ale to je tím, že je noc, jak se střídá den, noc, to je taky zvláštní, že když vlastně si vypnete ten cyklus, tak máte víc peněz, že jo. A je to taky těžší pak na dopravu třeba nějak skoordinovat, protože v noci jezdí méně lidí, ve dne zase víc, takže vy musíte si pohrát s tím denním nočním provozem. Kolik máme lidí tady v tom parku? 60. 60 lidí navštívilo. Ha, stupenky, 10. Příjem 10. Ne? OK. My můžeme tady nějaký vyhlášky vydávat, na to se pak někdy podíváme. Můžeme se vlastně udělat i zoo do budoucna, což by nebylo vůbec blbý, ale z toho udělat zoo. Je to krásný místo, úplně jsem tady tomu vyčlenil na zoo. A je to víceméně jako odříznutý, teda až na ten průmysl tady, ale já ho tady asi zaříznu. Tady už asi nebude. Tady je tady max, tady už nebude. Tady budou třeba kancly nebo něco a jo, obchody. Ale tady, až budeme prodlužovat sem to políčko, tak tady můžeme vlastně vést tu silnici dál, nebo tady můžeme vést dálnice nějaká, nebo něco, že jo, vést odsud. Takhle, podél, to je vlastně kopec tady, tak pod tím kopcem by to mohlo vést. Geologists predict that a sinkhole could strike at any minute. Oh. Residents should take precautionary measures. Ohoj, co? Sinkhole, to je nějaká díra, zimně. You have not built required disaster detection services to get more information about this disaster. Oh, nemáme více informací, my máme jenom tady ten hlásič, jsem postavil. Takže všichni jako vědí, že to přijde, ale nikdo neví, co mají dělat. Protože já nemám peníze na kryty. Tohle je disaster response unit, která stojí 15 000. A tohle je malej kryt, který stojí 24 000. A jenom 1000 lidí to pobere teda. A má to 5 evakuačních autobusů, to je docela dobrý. Tak, kde se nám vytvoří díra? A to by mě zajímalo. Oh, fuj, tady. Jak to vypadá? A sinkhole has occurred somewhere in the city. Stay out of harm's way and contact authorities with any information. Oh boy. Ještě že takhle mimo. Nemáme ani peníze se s tím vypořádat. Bychom si museli vzít druhou půjčku. Která je na 20 000. Dobrá, to jsme měli celkem štěstí. Celkem štěstí a... Já tady začnu dělat další baráčky. Já se jenom obávám, že jakmile tohle začnu dělat jakože 3x3, tak to se hnusně zvedne, takže počkej, zkusím udělat 2x2 tady. A mimochodem zapomněl jsem tam nechat mezeru na cestičky mý oblíbený. A to nevadí, to kašleme. Tak jo, ono se to zvedne docela hnusně a ta cesta by tam byla navíc hnusná, fakt že jo, takže to necháme být takhle. Vytvoříme jenom 2x2 tady baráky.
I to bude docela hnusný. Tady to bude hodně hnusný, tady to hodně. Tady je to hodně, hodně, hodně. Tak a... Tady můžeme vytvořit 2x3. Pro změnu. Tady vytvoříme 2x2, aby se tam vešlo ještě tam ten. Hele, a co kdybychom udělali tady tohle, půjde to? Akorát mi štve, že noc, to se mi nelíbit. Odsud teda. To dáme. Takhle. Ono se to nespojilo? To je docela dobrý, ale ono se to nespojilo. Nespojí se to. To je docela blbé. Takový neblahý tušení, jako že to bude funkční, ale... A nebo můžeme udělat jiný megalomanský projekt a skrz a tady to vyjde. Ne, počkej. Ne. Že by? Jo, jasně, vy to musíte jakoby zase snížit, okej. Není to nejhezčí, ale už se mi s tím nechce pitvat, takže... To musí stačit. Dobrá. Hele, lidi se zabydleli a furt tady chtějí bydlet, takže jim to... Umožníme, že jo, proč ne? Já jsem rozhodně pro. Jsem se nějak netrefil. Dobrá. A obchůdky tady nějaký vytvoříme, teda když už jsme u toho mimochodem, takže... No, tady nemůžeme vytvářet 2x2. Zkusíme takhle, vytvoří se něco jiného než... 1x1? Já mám pocit, že 1x2 není. Nebo jako je takhle, ale ne takhle. Se bude vytvářet jenom 1x1, to jsou jenom nějaký pitomý benzínový pumpy, že jo? Ještě zkusíme, uvidíme, ale obávám se, že asi... možná přidali nějaký nový. No, dvě benzínové pumpy, to bude vypadat otřesně, to bude třetí, ne? No jasně, třetí pumpa. Aj. Ještě by to chtělo tady vytvořit silnici, která se spojí s tímhle, protože tam ta druhá silnice na konci bude velice vytížená. V tom případě, a to nebude dobré, tohle nebude dobré, to bude velice nedobré. To je moc, tady, hello.
Máme tady máme tady díru. Okej, okay. Jak to uděláme? Tady to musíme udělat. Tady to musíme udělat a tady to navážeme. A všechno je moc steep. Všechno je moc steep. To je moc velký úhel, to se mi nechce. Co kdybychom tohle vedli trošku vejš? Musíme už začít odsud. Jo, nám to vytvoří most. Aha, to je hezký, no, to jsem úplně nečekal. To bude zajímavé. To je pořádná prasárna a la doktor tohle. Jo, to je něco v mém stylu. Tak, a aby to bylo úplně prasácký, tak tady se to bude jmenovat, wow, Utří silnic. Utří silnic. Tři druhy silnic se zde protínají. Si to tady projel? Kdo si to tady projel? Albert Lee si to projel, jen tak jako si to vyzkoušel. No a tady se to bude napojovat na to naše centrum velký. Jo, to bude zajímavé, to bude zajímavé. Jim tady chybějí pracovníci, jak to? Tady je míst dost, nebo míst lidí. Lidé nepřibývají. Přibývá velice málo lidí, uvidíme. Já mám pocit, že můžu odemknout ještě něco dalšího. Já můžu odemknout další, uvidíme. Přitají si to fakt si nechat celý tohle na takový velký centrum. Tak právě uvidíme, jak kam nám to až povede. No, dneska bych to asi zakončil. Vytvořili jsme tady novou čtvrtě a ještě pak musím dodělat. A jo. Musíme nabrat 5500 lidí někde. Máme necelý 2000 a vůbec se k nám nestěhujou, nepřibývá to. Není to dobrý, ale peníze přibývají, to je dobrý. Já vám každopádně pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.